Hele, ještě než vám to pustím, tak mi teďka došlo ve střížně, že to stihnu vydat dneska, jakože v pondělí, a to je ten den, kdy bude ten pořad bilance na jedničce dneska ve 21.50 o kryptoměnách. Takže vám jenom připomínám, nalaďte dneska ČT jedničku ve 21.50 po reportérech ČT pořad bilance. Uvidíme se tam. Čau. Dneska se po delší době podíváme na stav bitcoinového kanálu. Jaký budou změny, jaký budou novinky, z čeho tady ten kanál žije. Jdeme na to. Čau, já jsem Kicoma, tohle je bitcoinový kanál. Přátelé, jednou za čas na tomhletom kanálu vždycky vyjde video, který používá takovou zkratku SBK, tedy stav bitcoinového kanálu. A jsou to videa, pokud jste tady nový, tak to asi ještě nevíte, kdy my neřešíme bitcoin, kryptoměny, cenu, fundament, ale řešíme spíš, v jakém stavu se právě nachází tenhle ten projekt, bitcoinový kanál. A po těch prázdninách je zase ideální čas takový video natočit, protože já jsem říkal, že si dám takovou pauzu a teď ten kanál zase v září budu tak jako restartovat a je potřeba vám asi sdělit nějaký změny, které budou. Nebojte se, nejsou žádný dramatický, nekončím, ani tady nezačíná žádná velkolepá show. Pojedeme to víceméně tak, jak jste byli zvyklí, prostě live streamy, Coin Espressa, fundamentální videa, ale ta první velká změna je, že jsem musel rozvázat spolupráci s E15. Ta E15, teď jsem to vlastně zmiňoval i u Pepi Tětka v tom podcastu, ta spolupráce byla skvělá, nebyl vůbec žádný problém, my jsme se vždycky uměli na všem domluvit, to jsem v podstatě vypověděl já z mojí strany, protože už na to nemám prostor. Nemám prostě, bohužel už čas prostě dělat ten čtvrtý formát. Prostě tak, jak ty formáty přibývaly a i těch videí bylo čím dál víc, tak jsem si uvědomil, že pokud budu v tomhle tempu pokračovat, tak zřejmě u toho vyhořím, protože někdy na jaře už to bylo docela náročné a produkoval jsem toho docela dost. V podstatě vycházely dvě videa týdně a potom ještě v neděli ten livestream, to je první věc, co já budu muset změnit, že se vlastně dostaneme do stavu, kdy budou vycházet jenom dvě videa týdně, protože jinak je to pro mě v tomhle okamžiku už neudržitelný. Respektive myslím si, že dlouhodobě bych se zaměřoval prostě na kvantitu a ne kvalitu a já bych radši produkoval přece jenom tu kvalitu. I když i ten kvantitativní formát jako Coin Espresso mám samozřejmě rád a uvidíte ho tady taky často. Abych se dostal k tomu, jak bude přesně vypadat ten nový formát. Ruším nedělní streamy. Čili nebudou už v neděli, ale nebojte se, nepřijdete o ně. Já je akorát dám na úterý. On vlastně i tenhle ten kanál začínal na tom, že videa vycházely vždycky v úterý, napřed v 16.30 a potom ve 20.00, v takovej ten jako prime time, že jo, prostě večer. Takže na úterý ve 20.00 se vrátím vlastně se streamama. I z toho důvodu, že v pondělí a ve středu streamuje Standa Show, Standa Hruška, já vím, že spousta z vás ho sleduje a nerad bych mu nějak konkuroval, takže abych mu tam zbytečně nelezl do zelí, tak moje livestreamy teda budou bývat v úterý. Za mě je to vlastně i ideální čas, protože já během pondělka, úterka mám čas to všechno připravit, odladit, udělat si testovací hovor s případným hostem a na to úterý na večer prostě budu připravený se s váma spojit. Ten problém totiž byl, že když ty streamy byly v neděli, tak už docela hodně narušovali náš společný rodinný život, protože často už jsem byl v neděli prostě myšlenkama jinde, v hlavě už jsem se připravoval, já navíc před těma streamama pořád bývám docela nervózní, takže... Dobrou noc. Co to tady děláte? Streamujeme. Streamujete? Streamujeme. Ale, aha, to je ale zajímavý. Je to zajímavý. Aha, co to? Odkud jste? Německo. Německo. Aha. Prostě často se stávalo, že ten stream jako skutečně dost narušil celý náš víkend i s tím, že jsme třeba museli odložit nějaký výjezd někam za nějakou babičkou, tetičkou, protože já už jsem prostě chtěl být v neděli doma, abych celý to odpoledne měl na přípravu. Takhle to tím pádem budu vlastně připravovat to pondělí, úterý a ten víkend prostě zůstane volnej pro rodinu.
rodinu. A potom do konce týdne, vždycky do pátku, kromě toho streamu teda, bych rád, aby vždycky vyšlo ještě jedno video, buď Coinespresso, nebo nějaký fundamentální, ale zkrátka bych chtěl, aby vždycky během toho týdne jste měli dvě videa, to znamená úterní live stream a potom do konce týdne ještě jedno video. Neříkám, že to tak bude vždycky, dost možná se někdy stane, že někam pojedu, budu muset jeden z těch formátů pustit, to se už teďka stává, protože, jak jsem říkal, jsem třeba teďka pozvaný do nějakých podcastů, sem tam jezdím přednášet, takže samozřejmě tohle to úplně nezaručím, ale budu se snažit určitě ty live streamy udržet v to úterý večer. A druhá věc, naopak, když se toho bude dít docela jako víc, nebo něco, kde budu mít já pocit, že by stálo za to okomentovat, tak samozřejmě nevylučuju, že během toho týdne třeba tři videa vyjdou, jo? Že třeba, já nevím, nějaký samozřejmě zajímavý pohyb na ceně, nebo nějaká fundamentální změna na Bitcoinu, nebo nějaká závažná zpráva, je dost možný, že samozřejmě bude nějaký jako coin ristretto, třeba jako takový nějaký zkrácený zprávy, takže nebojte se, že bych to chtěl nějak flákat, já pořád to vnímám jako v celku vášnivě, ten prostor, baví mě to a když se něco děje, tak se k tomu samozřejmě rád vyjádřím. Akorát prostě si myslím, že je čas opustit ten víkend, protože a chápu, že spousta z vás si na to jako zvykla, neděle večer s kicomem, ale vzhledem k tomu, že moje děti mají teďka rok a půl a vyžadují samozřejmě daleko víc pozornosti, tak my zařazujeme už teďka poměrně dost i různých jako výletů, jezdíme pryč a už máme v čem mimochodem a prostě ta neděle je pro mě už teďka neschůdná a doufám, že všichni pochopíte, že v úterý to samozřejmě bude úplně stejně kvalitní. Ještě jedna věc k těm různým formátům, já jsem o tom teďka mluvil i u Pepi Tětka v tom podcastu, že často přijde kritika, že už není tolik těch fundamentálních videí, které byly úplně na začátku. Je to tak, já tu kritiku vnímám, nicméně vracím se k tomu, co jsem vysvětoval i tam. Já jsem na těch fundamentálních videích tenhle ten kanál postavil, ale měl jsem celý týden vždycky na to zprodukovat jedno to video. A ono se to na tom samozřejmě podepsalo i tou kvalitou tenkrát, když jsem tam prostě mohl dělat ty animace, dobře to rozmyslet a tak a v okamžiku, kdy toho chcete tvořit víc, tak už prostě na to není tolik času. Ale myslím si, že konkrétně u mě na kanálu se to tak jako vystřídalo s tím streamem, kdy dneska si myslím, že ten vlajkový formát je právě ten stream, na který se samozřejmě musím taky připravit. Beru si tam, řekl bych, velmi zajímavý hosty, kteří mají určitě taky co říct, takže myslím si, že v tomhle tom se to jako posunulo tak, že fundamentální videa tady zůstanou, ale zkrátka jich nebude tolik, protože na výrobu jsou prostě časově náročný. Jo, berte to tak, že skutečně jako ten můj primární formát je teďka zřejmě, nebo já to tak vnímám, je to ten stream. Samozřejmě se objevuje takový to klasický, co má každý tvůrce, že lidi říkají, ale to už není ono, to už není ten starý bitcoinový kanál, to už není ten starý kicom teďka dělá trošku jiný videa. Jo, já proti tomu nemůžu tolik říct, protože to je zřejmě pravda, i já jsem se určitě změnil, určitě ve svém pohledu třeba jako na altcoiny, takže určitě to není úplně ten starý kicom, to máte pravdu, ale jak jsem říkal, na tohle to naráží spousta tvůrců, že na začátku tvořili třeba trošičku něco jiného a je vcelku logický, že spousta lidí přijde, ten tvůrce je třeba po dvou letech i přestane bavit a prostě ten kanál opouštějí a vracejí se k němu jenom jednou za čas. Já to chápu a prostě s tím se nedá toho tolik co udělat. Druhá věc ještě je, že když jste poprvé objevili to kouzlo toho Bitcoinu, blockchainu, to jak to všechno funguje, tak ten hype efekt tady toho kanálu byl zřejmě poměrně jako silný, že jste si řekli jako wow, ale pro mě tenhle ten zážitek pro vás už je v podstatě nezreplikovatelný. To kouzlo objevení tady té technologie je v podstatě jenom jednou. A samozřejmě, že pak jsou tam další zajímavé věci, o kterých se dá mluvit, ale takový to, jak se vám u těch prvních videí rozsvítily ty očička, že jste objevili jako vlastně něco kouzelného, to já už nejsem schopen pro vás jako zopakovat. A já to tím pádem už nemám moc jak trumfnout. A spousta lidí říká, tak mluv o těch nových věcech, o těch zajímavých věcech, o smart chainech, o DeFi, o NFTčkách, ale tam já, přátelé, úplně tu budoucnost nevím, jo? Takže já se určitě budu dál držet Bitcoinu a tam je samozřejmě spousta zajímavých věcí, o kterých já ještě chci mluvit a budu mluvit a měl bych o nich mluvit, takže není to tak, že bych neměl o čem točit, toto rozhodně ne, jak jsem říkal teďka zase u Pepy, já spíš mám problém to všechno jako postíhat.
Ale je mi jasný, že tu fundamentální sérii Úvod do Bitcoinu, kterou najdete i na www.uvoddobtc.cz, už je prostě pro mě hodně těžký trumfovat. Zase je výhoda, že ten původní playlist Úvod do Bitcoinu moc nestárne a je to takovej evergreen, na který se dost možná budete moct podívat i po 3-4 letech a on vlastně zůstane aktuální, protože ty fundamentální videa mají tenhle ten charakter, oni vlastně moc nestárnou, když vysvětlíte nějakou technologii. Samozřejmě oproti tomu ty Coin Espressa jsou obvykle starý po hodině toho, co je vydám, protože cena už může být samozřejmě někde jinde. Druhá věc, kterou vždycky řešíme tady v těchto těch videích SBK, stav Bitcoinového kanálu, je nějaká ekonomická udržitelnost nebo to, jestli tenhle ten projekt vlastně stojí na vlastních nohách, protože to byla moje obava v podstatě od začátku, když jsem tenhle ten kanál začal dělat, jestli mě to jako uživí, jestli budu to moct dělat jako vlastně jako full time job. A jestli jste teďka sledovali ty dva předchozí podcasty, tak víte, že ano, že to jako funguje a funguje to velice dobře i díky vám, díky třeba podpoře patronů. A já chci tady všem těm patronům poděkovat, ale chci poděkovat samozřejmě všem, kteří se dívají na tenhle ten kanál, protože jeden z těch druhých příjmů, nebo v podstatě vždycky, když budujete nějakou takovouhle věc, tak každý podnikatel vám vždycky řekne, že ideální je zajistit si víc zdrojů příjmu a mně se to naštěstí povedlo. A vracím se k tomu, že chci poděkovat všem, kteří se dívají, protože hold sem tam musíte snést i nějakou reklamu na YouTube, která taky tvoří jeden z těch příjmů. A já nemám moc šanci ovlivnit, co v těch reklamách je. Jednou tam teda vyskakoval jeden nejmenovaný pán z Kostariky a to si jako zakázat jde, ale takhle nemůžu selektivně zakazovat úplně všechno. Prosím vás o pochopení, prostě berte to jako nějakou nutnou součást tady toho kanálu. Pokud se tomu chcete vyhnout, tak samozřejmě možnost je koupit si za, myslím, že 200 YouTube Premium. Já to třeba zaplacený mám, protože toho obsahu sleduju docela dost a tím pádem už mě tam ta reklama taky obtěžovala, takže to můžete samozřejmě zvážit, ale jinak to berte takže když tam jede reklama, tak je to jakási podpora mě a tady toho kanálu. Jinak děkuju samozřejmě všem moc za donaty, které posíláte třeba i na livestreamech, moc si toho vážím, je to zase další zdroj financování. Jsem taky rád, že používáte moje affiliate linky v popisku, třeba když si kupujete Trezor, hardwareovou peněženku, to je samozřejmě další zdroj. A navíc zrovna tady ten affil právě s tím Trezorem je úplně pro mě nejlepší, protože já můžu doporučovat kvalitní produkt, český produkt. Vy prostě víte, že když si to přes ten můj link koupíte, tak nezaplatíte nic navíc a já z toho dostávám cut 15%. A tady navíc jako já vím, že vám doporučuju dobrý produkt, který sám používám, takže je to jako win-win situace. S tím souvisí ještě jedna věc a to je můj e-shop. Často slyším, že jsem Horst Fuchs a že tady pořád cpu do vás nějaký marketing z e-shopu. Ahoj Horst, ahoj Ralfe. Co říkáš tomu exkluzivnímu autu? Oh, velmi pěkné, ale podívej, co s ním udělá. Pro boha, to přece nemůžeš udělat. Teď jsme se o tom bavili v tom druhém podcastu s Ondrou na kanálu Onden a Odvak a Ondra mi řekl, že třeba to, jakým způsobem já prezentuju ten e-shop, je vlastně pro něho jako příjemně transparentní, protože já vám prostě doporučuju produkty nebo nabízím produkty z mýho e-shopu, není to žádná skrytá reklama, vždycky otevřeně říkám, tohle je můj e-shop, tady je novej produkt, můžete si ho koupit. Takže jenom vás vlastně prosím, abyste to jednou za čas strpěli, je to zase jeden z těch zdrojů příjmu a často se objevuje nějaká kritika, že ty produkty jsou drahý. Já netvrdím, že jsou levný, na druhou stranu levné věci obvykle nejsou moc dobrý a dobrý věci obvykle nejsou levný. Co tím chci říct je, že já bych mohl kupovat třeba v nákupu daleko levnější tričko, který potisknu, ale to tričko jako není kvalitní. Já kupuju jedny z těch nejkvalitnějších triček, co na tom trhu jsou a ono se to potom podepíše na té výsledné ceně. Navíc já nedělám žádný velký náklady, to znamená ty věci moje se nedělají v tisících nebo 10 000 kusech, jsou to jako malonákladovky a tím pádem v tom nákupu já se asi nedostanu na takový ceny, jako kdyby jsme třeba tu deskovku nechali jich udělat 10 000 v Číně, a ono by to pak přišlo, tak by to stálo samozřejmě jiný peníze, ale já když ty věci uvádím na trh, tak třeba těch deskovek se v té první várce vyrobilo 250 kusů, takže je to jako malonákladová záležitost, celý je to vyrobený v České republice, takže samozřejmě, že ty ceny začínají jinde a aby se tam zachovala pro mě nějaká marže, tak hold, já prostě neříkám, že je to úplně to nejlevnější, co na internetu seženete, to já neříkám. Druhá věc je, že samozřejmě vy se můžete podívat jinde, nakoupit prostě
já nevím, na eBay, ale uvidíte, že ta kvalita toho produktu, který vám přijde, že s tím možná úplně spokojení nebudete, nebo já jsem rozhodně nebyl a proto jsem ten e-shop taky začal dělat. A vcelku si na té kvalitě právě zakládám, jsou to věci, které já standardně nosím, používám a snažím se prostě prodávat kvalitu. Kdybych to chtěl prodávat levně, tak zřejmě budu prodávat nekvalitu a to já prostě nechci. Na druhou stranu, přátelé, žijem v kapitalismu a vy se můžete svobodně rozhodnout, nikdo vám to nenutí, není to povinný. Pokud se vám ty produkty nelíbí nebo vám přijdou drahý, tak si je prostě nekupujte nebo si je můžete koupit jinde, pokud je najdete v kvalitě, která vám vyhovuje. Já jediné, co po vás vlastně žádám, je, abyste jednou za čas nějakým způsobem tolerovali to, že tady budu třeba prezentovat nový produkt, který v tom e-shopu bude, protože je to prostě součást toho, aby tenhle ten kanál mohl fungovat. Asi poslední věc, která souvisí i s tou ekonomickou udržitelností, i když ne úplně tolik, jenom prostě víte, že máme ještě jeden takovej side project, který se jmenuje Moonclock, tady ten ukazatel ceny Bitcoinu. Říkal jsem, že sem tam vám řeknu, jak jsme s tím daleko, aktuálně se to zaseklo jako naprosto bizarním způsobem. Asi 3 týdny už to máme zadržený na celnici a nejsme schopni to odtud dostat z nějakých jako byrokratických důvodů, protože jsme nedodali ty správné papíry, které jsme dodat měli, takže hele, nebudu to, možná vám to třeba někdy vysvětlím na streamu, někdy ke konci, ale je to vlastně celý hrozně jako vtipná story, ale z toho pohledu podnikatelského to zase tak vtipný není, protože za celý prázdniny jsme tím pádem nemohli udělat ten test v tom státním ústavu, aby jsme měli tu státní zkoušku nebo ty testy, aby to mohlo jít prostě do prodeje. Doteďka to vlastně nemáme a já jsem si myslel, že třeba už během září, října budeme schopni začít jako něco prodávat a aktuálně my tím, že nemáme tu zkoušku, tak ještě nějakou dobu bude vůbec trvat, než spustíme nějakou jako větší výrobu, respektive těch prvních 100 kusů, který tím pádem pořád čekají na spuštění, protože my musíme napřed vědět, že je všechno v pořádku. Ale budeme se snažit to dát co nejdřív dokupy. Aktuálně nevím, jestli to stihneme do Vánoc, těch prvních 100 kusů. Nemyslím, jako chtěl jsem, ale nemyslím si, že by to bylo zase až tak důležitý, protože myslím si, že nebude problém ty produkty udat i po Vánocích. Já myslím, že těch 100 kusů v pohodě prodáme. A pokud z toho mám já, pokud z toho jednou chci udělat nějaký třeba globální produkt, tak není zase tak důležitý to teďka uspěchat a honem něco jako udělat, aby to do Vánoc bylo. Já samozřejmě udělám maximum pro to, aby jsme to třeba stihli, ale aktuálně nic neslibuju. Ale je to v řešení, není to nic, co bych jako pustil, zajímá mě to, chci to dělat, jenom to prostě sebou nese nějaký problémy porodní, který jsem víceméně, přátelé, očekával. To by bylo pro tenhle ten díl SBK víceméně všechno. Já teda jenom zopakuju, že příští týden bude první stream, je to myslím 7. září. Jo, 7. září, úterý ve 20.00 bude tedy první stream tady v tom, řekněme, fiskálním roce, nebo jak to nazvat, prostě od září znovu startujeme toho 7. Říkáte si, Kicume, proč nezačneš už tenhle ten týden. Vysvětlím, my ještě tenhle ten týden cestujeme, respektive budeme nějakou dobu v Praze a já jsem to spojil s tím, že jdu ještě 6. září natáčet podcast u Kulatýho stolu, což je už jako v celku taková, bych řekl, mainstreamová záležitost a já moc děkuju za to pozvání. Takže tenhle ten týden já to mám ještě takový všelijaký a ještě potřebuju dodělat jako pár věcí, než to úplně spustím, takže proto vychází tohleto video, abyste věděli, jak to teďka bude a všechno to spolu spustíme ten příští týden 7. I když je to možný, že tenhle ten týden možná ještě nějaký video vyjde, nevím, jestli to stihnu, neslibuju. Přátelé, díky moc za sledování, jsem rád, že jste se mnou, že jsme na té společné cestě spolu. Ten podzim pro Bitcoin možná bude hodně, určitě bude hodně zajímavý. Já si myslím, že to bude jízda. A my tu jízdu pojedeme spolu. Mějte se hezky a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.